Evropská koalice pro Prahu představila své kandidáty a základní programové teze pro nadcházející komunální volby. Uskupení šesti politických stran se netají tím, že není spokojené se současným vedením pražského magistrátu. Předvolební kampaň k říjnovým komunálním volbám zahájila také Evropská koalice pro Prahu. Politické uskupení sdružující šest stran představilo svůj program a politické záměry. Chceme dobudovat infrastrukturu, zkvalitnit veřejnou správu, podpořit rozvoj ekonomiky, zejména investicemi do vzdělání, do výzkumu, do transferu technologií, tak aby Praha se mohla srovnávat s těmi nejvyspělejšími městy Evropy. Strana kritizuje hlavně nedodržené sliby současného vedení Prahy a slibuje třeba transparentní rozhodování radnice. Chceme otevřít zápisy z jednání rady, zápisy o hlasování z jednání rady. Chceme, aby občanům byly zpřístupněna všechny dokumenty, nejen o jednání zastupitelstva, ale i z jednání rady. Není toho po funkcích. Není ani politický marketing, který kritizujeme, kdy billboard a taká líbivá tvář prodává stranu, která pak není schopná toho cíle dosáhnout. Nám jde skutečně o to, aby Praha zůstala ve sféře západních hodnot a to je to gro, na kterém jsme se byli schopni dohodnout. K politickému uskupení se připojila třeba konzervativní strana. Ta se chce podle slov svého místopředsedy Michala Struhy podílet hlavně na dlouhodobém rozvoji Prahy. A to tím způsobem, že se budeme snažit do toho rozhodování nebo vůbec do tvorby nějakého strategického plánování zahrnout i veřejnost, jednotlivé městské části a zejména odbornou veřejnost. Není to o nás, ale je to o Pražanech, je to o Praze, o rozvoji toho, co tady máme a pokud možno o zlepšování toho našeho stávajícího stavu. Strana navrhuje třeba inventarizaci a zpřehlednění majetku Prahy. Veřejnost by tak mohla získat přehled třeba o množství a způsobech pronajímání objektů metropole. Kristýna Svobodová, Televize Praha.